všichni, vás jsem užiště videa a dnešní video bude zase o filmech. Jelikož já jsem za karanténu schlídla celkem dost filmů, řekla jsem si prostě, že učit se nebudu, tak budu koukat na filmy, takže jsem se koukala hodně na filmy a tady vám nějaký doporučím. A já jsem tady to, ten typ videí jednou točila, jsem to pár měsíců zpátky, nevím. Já nevím přesně, kde jsem to točila, ale byl to celkem velký úspěch a říkala jsem, že se tam neumím moc jako, a jak se tomu říká, popisovat. Což já strašně mám slovní zásobu a hrozně se sekám a tak, takže jsem se na to snažila připravit líp, abych vlastně vám o tom řekla něco jiného, než je to super, pochopte se na to. Já vlastně to vám nic neřekne. Ale už také na začátek jsem vám chtěla teda říct, že jsem chtěla točit Ask, nějaký příští video asi bude Ask nebo další, potom nevím, prostě bude to nějaký Ask a prostě Q&A a pokud mě sledujete na Instagramu, pokud ne, tak máte někdo Instagram. Takže sledujte, já tam budu dávat storyčko potom někdy, třeba dva dny předtím, než to budu točit, budu dávat storyčko a můžete tam mi napsat, ale vím, že mi pár i z vás psalo pod nějaký ty videa, že nemáte jakoby Instagram, takže byste mi chtěli ale se něco zeptat, takže pokud se chcete zeptat, tak můžete to psát tady přesně pod to video, já vám na to všechno odpovím a nějaká už vás třeba něco změnila, protože jsou tady nový, já se tady zase o prostě víc, hodně. Takže jsem si říkala, že na točím Ask, abych tak jako zodpověděla na to, co se mi budete ptát. Takže tady mi to napište, já to pak použiju do videa. Takže už konec k tomu vysávání a jdeme rovnou na ty filmy. Začnu úplně mým nejvíc oblíbeným. A když jsem točila ten první díl, tak mi pak moje spolužáci říkali, a proč tam nedala tohle, protože to úplně tvoje neumíš. Já říkám, no jo, ale jako, nevím, co to nedala. Takže pokud jste viděli Rychlá zbysle, tak prostě chodíte na Rychlá zbysle, je to skvělý. Jako, já jsem si tomu hledala celkem cestu, protože na to koukala moje starší ségra a pak vím, že nějak jsem si říkala, já se ten všechny díl jsem si stáhla a koukala jsem na to prostě, že jsem byla menší, jo. A od té doby já to koukala furt. Takže prostě to bylo autech, ale spíše to, no, ty první díly nějak na začátku jsou o autech, pak už je to podle mě spíše to takový zbraně a tak. A o těch autech už to zase tak není ke konci, ale je to prostě, mi se to líbí, že prostě friends, family, prostě já na to prostě můžu koukat furt dokola neoblíbenější můj film. Takže to bylo takové na začátek, o tom vám to říkat dlouho nebudu. Prostě se to podívejte, je to skvělý. A jdeme na další. Mám tady film, který jsem viděla úplně jako první a kvůli tomu filmu jsem se první. Ne, neviděla jsem jako první. Jakože za tu karanténu jsem ho viděla jako první film. A kvůli tomu filmu jsem se rozhodla to vlastně natočit. A jmenuje se to The Hate U Give. Jsem si jako wow. Po tom filmu jsem si řekla, má to přes 2 hodiny, možná 2 hodiny, teď si nejsem jistá. A doporučovala jsem ho i mojí kamarádce a ta jí řekla, že jí nebavilo. Že prostě to pak vypla. Prosím vás. Já jsem někdy v tom filmu asi jako taky byla na telefonu, že jsem jako koukala, chvilku ne. Ale jako je to o rasismu, jo. Je to o tom, mně se to strašně nebaví na natočení, jak je to podaný, že to je strašně hezky jako poukázat na ty věci, které jsou špatně. A já jsem úplně měla, jako mně se chtělo i brečet, jo, já jsem možná i brečela, už ani nevím. Další film, který jsem si řekla, jako by wow, tak jako, co prostě, jak to možná jenom si vymyslet natočit. Viděli jste to možná v televizi, teď to nedávno tak dobrý, já jsem jako karantény, to prostě nedávno dávali a je to Millionaire's Chatterjee. Zaujaly mě ukázky v televizi a jsem říkala, že se na to podívám, tak jsem se to podívala. Pane bože, je to o tom, že tam jsou ty vole, ty jo, když slyšel, že jsou moje na češtinu, tak mě asi zabije, že prostě nemůžu popsat, co se stalo. Je to o tom, že je vlastně kluk, který má bráchu. Má prostě rodinu. A on vlastně jde pak do soutěže, chcete být milionářem a hraje tam vlastně i ten herec, který jakoby je známý z toho milionáře. Herec, prostě ten, já nevím, jestli hraje víc, nebo jenom herec. No prostě ten týpek, co je z toho milionáře, tak tam hraje. No prostě tam soutěží a vypráví vlastně, Oni se diví, že vlastně zná jakoby odpovědi na ty otázky, protože prostě, to je prostě divný, ale kdykoliv je tam nějaká otázka, tak on na to zná odpověď kvůli tomu, že to zažil. Že to prostě je nějaká situace, kterou on zažil a z toho on si vyvodil tu odpověď. Musí to, já nevím, já to myslím, mějte se, já bych to
Nejlepší se dávám prostě jenom trailer, abyste to prostě viděli, protože... Já vás nemám vysvětlila, to je prostě pět nahoru. Já jsem prostě nebo extrémně přecitlivělá, takže prostě brečím u každého filmu. Šla jsem s maminou a se ségrou na film do kina, jmenuje se to Příliš osobní známost. Je to tak skvělý, padám, že já jsem u toho brečela zase i moje mamka, i ségra, myslím. Je to strašně zase jako poučný, že tam je ukázáno na domácí násilí, ale je to fakt pak typo. Jako fakt jsem jako si říkala, ty vole, jak to někdo může tak jestli vymyslet prostě, a fakt tam jsou i dobrý herci, myslím si, že to jako zahrávají hodně dobře. A na to, že to je český a já český zase tak nekoukám, tak tenhle film se mi fakt extrémně líbil. Je to o tom, že prostě je ona a nějaký týpek, který má dceru mladší a ona jakoby se k ním jako připojí a teď se stará o tu dceru, pak tam prostě v domácí násilí. To ženu uvidíte na další, tohle jsem našla na TikToku, když tam doporučuju filmy třeba, tak já to mám strašně na TikTok na to, že tam vám prostě napíšu filmy, který mají oni rádi a já se pak na ně podívám. Ale pak tam jedna typka jako napsala jako angličtině, že kvůli tomu filmu jakoby věří na lásku, jsem říkala, podívám, prostě jako ne, že by nějakou nějaká romantická, tak, ale se podívám. A zápisník jedné lásky. Jak mám to čte, tak se vám to před. No! Co je? No! Říkám, neruš na hodinu. Co je? To si děláš prdel, že jsi někoho... No to si děláš prdel, slyšeli jste to? Říkám, tak hodinu mě neruš, to budu točit video. A ona mi zavolá k oknu. Co je? Nečum. To je fakt jako vtipný. Je babička a je dědeček. Jsou v důchodňáku, nebo v takovém prostě zařízení pro starší lidi. A teďka ten dědeček čte z nějakého zápisníku něco té babičce. Teďka on se vlastně, jak on čte ten příběh, tak se odehrává ten příběh v reálu. Tak, jsme už tam jakoby v tom. Takže tam se jako pár let dobrý. A teďka jako on čte ten příběh a je to o té. Je tam zase mladá holka, mladý kluk, oni se zamilují do sebe, prostě láska. Je to taková ta letní láska, že jo. A teďka oni tě být spolu a ty rodiče jsou proti, protože on je chudý a ona je bohatý, jak jako prostě vždycky. A ona prostě se pak odstěhuje a on něco jako nějaká je tam válka, on jde jakoby do války a on se vrátí jakoby za ní a leje všechno jinak, protože ona je zasnoubená. A on vlastně řekl, když bylo to léto, že prostě tam je takový barak a on žije jako jednou opraví, že tam budou spolu bydlet a ona jakoby nevím, jestli to uvěřil nebo ne, protože prostě on je chudý, neměl peníze, chce opravovat takový dlouhodobý prostě barák. No on nakonec opravil a prostě ona tam dělá v novinách, takže ona přijela za ním, pak se něco stalo, pak se tak něco stalo, drama prostě, ale skončilo to hezky a skončilo to, že jsme se asi vračila vždycky. Neříkáš, že bych kvůli tomu filmu si říkala, oh bože, teď věřím na lásku, to jako fakt ne, ale jo, je to takový hezký. Mám tady komedii Merly a já, pane bože, hraje tam ta z toho z Přátel, jak je tam ta Rachel, myslím, že to je Rachel, tak tam hraje prostě. Je to o tom, že je prostě ona, je taková prostě typická americká komedie a je to vlastně o tom, že oni si pořídí pejska a pak si pořídí dítě, pak si pořídí další dítě, pak si pořídí další dítě a je to vlastně o tom pejskovi. Je to vtipný, koukajte na to s kamarádkou, protože jako kdyby jste asi koukala sama, tak úplně se smát nebudu tak moc, ale s tou kamoškou to bylo takový jakože vtipnější. Takže tam to koukněte. Je to jako taková oddechová komedie, ale na konci budete brečet, nebo když jste jako já přesvědčený, tak asi budete brečet, pokud ne, tak s tomu třeba bude se smát, já nevím. Ale je to fakt hezký, je to takový oddechový, nemusí to myslet, zase pohoda, jahoda. I Still Believe a Dlouhá cesta mi přišla podobný s tím koncem. Já jsem se hodně... Dobrý, takže se ti tam dělají včely, tak já rozhodnu okno. I Still Believe je, tam hraje ten Charlie, teda Archie z Riverdale. Je tam on, je tam zase holka, zase láska, že jo? A pak se tam objeví nemoc, neřeknu, nespoileruju, kdo jí z nich dvou má. A pak tak jako tu holku krašoval ještě jeden, ten hrál The Originals, takže pokud jako to je jedno, takže ten zase se tam pohádal, že to tam vykrašuje, to ten taky krašuje a ta holka prostě prostě hezká, vy si vyberte. Je to podle pravdivý události. A pak jako na konci tam vidíte to pravý, ty pravý lidi,
A podobný film, který mi připadal taky prostě podobný jako tenhle, byl Dlouhá cesta. Je to zase romantický, je tam zase holka, kluk, ale tohle se mi líbilo asi víc, protože to mělo zase takový jiný, jo, líbilo se to víc, tohle mělo jiný jako příběh s tím, že tam byl prostě bad boy a byla tam holka lomeno, skoro je ptiška, ne, zase. Ale byla taková hodně jako, je to zase starší film, ne jako ty ostatní holky, jo, chápeme se, prostě nebyla taková populární. On se do ní zamiluje a ještě to taková ta věta jako, vlastně, když se do ní nezamiluješ, jo, slibuju, bum, porušili to, nevím. A se tam nemoc, zase neřeknu, kdo z nich dvou to má. Oh, to ten film. Já na to vzpomenu, co se mi vrátil. Tu ten film jsem jakoby prořvala, jako ne probrečila, jsem ho prořvala. Jako extrémně. Hraje tam z ten Coast Bros. Je to Five Feet Apart a prostě kdo to neviděl, je to krásné. Myslím, že to neviděl každý, protože zase je to o nemo, ale prosím vás. Já to říkám, že to je o nemoci, jo, ale je to fakt, ty vole. To je tak krásně natočený, že prostě na konci jako nemůže zůstat oko suchý. Moje kamarádka si mi to dopočítala a říká, že u toho nebrečí. Já říkám, ale ty vole, ona nebrečí u ničeho, jo. Že musí, oni prostě musí být od sebe. Oni se dva zamilujou, ale nemůžou se jakoby dotknout. A když to poruší, tak prostě oni mají nějakou nemoc a prostě nemůžou. A ta holka načí na YouTube, tak já pojď, ty vole, prostě partička. Ne, ne. Oni se prostě představili, že někoho milujete, ale nemůžete se prostě k němu přiblížit. To je prostě strašný, no, takže ty vole. A ten konec, já vám říkám, tak já jsem zlikla o to filmu, já jsem prostě to chtěla vyprávět, to bylo smutný, a moje sekrát mladší taky vrčela. My jsme byli úplně, a teď já někam jsem dala možná fotku, jak jsem vypadala, když jsem to dokoukala, nebo video, jak jsem prostě vypadala. Někdy nekoukujete na film, jak se jmenuje? Five Feet Apart, protože je to strašně smutný. A někdy jsem u... Oh, můj bože. Někdy jsem u filmu nebečala tak muzikou. Oh, ty krásu. Tak jo, blížíme se do konce a mám tu poslední dva filmy. Teďko přijdeme tak z toho úplně prostě jiný žánr a je to Anthropoid. Takže, kdo to neviděl, jakože asi myslím si, že nemoc lidí, kteří nemají rádi jakoby válku a taky, než to přeskočíte, jo. Já jsem nikdy nekoukala na filmy, co se týče války, co se týče prostě fakt ty starý a takový jako, ne, mě to prostě nikdy nezajímalo, nebavilo, ale tenhle film je doporučila moje sousedka, takže zdravím Anču. Nejvíc zajímavý mě na to osazovalo to, když mi to říkala, že tam hraje ten z 50 odstínů, šedí, temnoty, nevím co všechno, prostě ten mega prostě hot herec, to je prostě. Jo? Ty tam hraje. A tak mě zajímalo to, že se to točí v Praze, jo. Když je to prostě v Česku a v tom i čeští herci. Já jsem říkala, proč prostě americký tu ten z 50 odstínů prostě bude hrát v Česku s českýma. Co to je za to? Já jsem to podíval, má to taky asi 2 hodiny. Je to o válce, o atentátu na Heydricha, jo. Pokud ale nemáte rádi krev, pokud nemáte rádi střílení, i když jako mě to nikdy nějak nevadilo, jo. Jestli tam prostě, jestli jsem rádi, že tam někdo ostřílí hlavu, nebo spoilerovat, tak třeba to kouhněte, protože se vám to fakt nevadí, protože to je takový jako, je to dost silný, že. A poslední film je The Book of Henry. Tenhle ten film, tam se hraje další crush, který tam je jakoby malej, ale hraje v tom It, myslím, že to je ten stejný, jo? Že jo. Ten film je o tom, že ten kluk je tam hlavní role a on je hrozně chytrý. On je extrémně chytrý a vymýšlí furt nějaký prostě věci. A má mladšího bráchu a má mamku, nevím, jejich tačka, ale to je jedno. A mají sousedy. Souseda. A má jakoby nevlastní dceru a ta nevlastní dcera je ta, nevím se to McKenzie nebo Mac... Já nevím, druhá, ještě Kenzie a... Co to druhá? Jak tam, co je pro tu Siu? Nebudu to číst. Takže pak tam ten soused a ta jeho nevlastní dcera, což je ona. Oni spolu chodí do školy a vlastně je tam jakoby domácí násilí, nebo
dva sese. I tam zase, že tam je prostě týraní dítě, jo? Takže ten jako, ten chlápek ji týrá a ví to vlastně, oni to, jako ten Henry už to jako by nahlašoval v té škole a všechno, protože to vidí, že jo, skrz ty pokresu sousedí všechno slyší, vidí, že ta holka je prostě tichá a tak a on to nahlašoval prostě, nebo nevěřil, prostě dítě je OK. A potom hlavně on ten pán je jako u policie, ten její nevlastní táta, takže, nebo byl u policie, takže tam má všechny známý, takže prostě když se něco stalo, tak ne, on za to nemůže, jo. A teďko ten Henry vlastně má takový zápisník, který ho si vlastně všechno zapisuje a tak. Pak tam prostě píše něco, aby to pak za něj někdo nedodělal. A zase něco jako, to zase úplně spojilo, takže aby to za něj někdo dodělal a aby udělal něco. Tak jo. Já jsem si tady ukončila, já jsem tady asi 11 filmů a doufám, že jste aspoň jedna z nich pustíte, takže mě pak označte na Instagram, jestli to budete koukat, nebo to pošlete jako zprávu na Instagram. Nebo prostě můžete na sebe dokumentovat, že jste něco z toho věděli, jak se vám to líbilo, třeba se vám ty filmy taky jako líbily, nebo se vám třeba nelíbily, nebo že se vám tam líbilo, co se vám tam nelíbilo. Mně se hrozně líbilo, jak jsem jenom začala ten díl, takže mi tam i fakt jako zase psala, jo, toho jsem taky viděla, tohle bylo úplně takhle a já pak jo, přesně, tak, nebo jo, něco, nebo k němu nebudu už nějaký filmy, jo. Já za to ráda podívám, když to dopočnu zase příště. Jak jsem říkala, už mi napište do komentářů ty otázky, ale spíš mi to můžete psát na to Instagramu, pojď na to Instagramu, se ještě bylo, dobrý, chápám se. Prostě jenom budu šlo kecávat, já půjdu ven, protože je hezky, užijte si den, mám vás strašně ráda a uvidím se u dalšího videa. Takže ahoj!